Ty jíš? Ne, právě kadím. To je dobrý. Jsou másloví? Hele, co mi chceš? Jen se ptám, jestli jsou másloví. To jsou másloví, že? Jíš vždycky na stejné straně? Budeš prudit dlouho. Říkám to, protože tě asi bolí zuby na levé straně, proto jíš na pravý. Znal jsem chlapka, co se jmenoval Mišo. Nebo Myšle, vlastně, nevím, jak takový nějaký jméno. Moci se v klidu najíst. Jo, klidně ješ, mě to nevadí. V pohodě. Ten chlapek Mišo, nebo Myšle, Myšalon, nevím, jak... Byl jako ty, měl vždycky obrovskou levou tvář. Dělal jsem si srandu a říkal mu, vypadáš